A nyní následuje malý televizní kurz romštiny. Romština je indoevropský jazyk, což znamená, že je příbuzná s jazyky indickými, jak jsme si ukázali, ale také s jazyky evropskými. Tak například má členy. Pro mužský rod je to O, například Odel, Bůh. Pro ženský rod je to E, například Edaj, matka. Střední rod v romštině neexistuje, tak jako ve francouzštině. Angličtinu zase připomíná infinitiv sloves. Místo tu je to te. Tekerel, pracovat, tečumidel, políbit. Romština má ovšem 8 pádů, což je víc než těch 7 v češtině. Za to všechna i jsou měkká, protože romština nezná nějaká vyjmenovaná slova, takže všude se píšou měkká i. To by mohlo stačit a na úvod si dáme některé výrazy. Protože zdvořilost je důležitá, tak se dnes naučíme zdravit. Dobrý den se řekne láčo dives. Láčo, dobrý, dives, den. Láčo dives. Může následovat oslovení. Oslovujete-li Romy, řeknete láčo dives Romale, dobrý den Romové. Česky to zní trochu divně, ale v romštině je to v pořádku. Láčo dives Romale. Roma je množné číslo Romové. Romale je vokativ oslovení. Láčo dives Romale. Když ovšem oslovujete nejen Romy, ale i všechny ostatní, můžete třeba říct dobrý den lidi. Láčo dives Manušale. O Manuš je člověk. Je to podobné českému muž, podle toho si to můžete zapamatovat. Manuša je množné číslo. Lidé, Manušale je oslovení. Láčo dives Manušale, dobrý den lidi. Mimochodem, v každém jazyce jsou výrazy, které v druhém chybějí. Takže ke slovu o manuš ještě existuje výraz ženského rodu, emanušni. Česky by se muselo říci člověčice. Takže dnes jsme se naučili, jak se řekne dobrý den, láčo dives. Dobrý den Romové, láčo dives Romale. Dobrý den lidi, láčo dives.